Tak ahoj, zdravím všechny. Já se jmenuji Tomáš Vondrášek a rád bych vás přivítal tady u nás na Stíhadlech, na jednom z nejkrásnějších stadionů vůbec u nás v Čechách. A zároveň bych tady chtěl přivítat i naše dva výherce, kterým mile rád představím náš stadion a provedu je tady, tak jdeme na to. Ahoj. Ahoj, já jsem Tomáš. Aleš. Mám tady pro tebe dáreček. Děkuju. Tebe taky zdravím, ahoj, já jsem Tomáš, ahoj. Pro tebe mám taky dáreček. Vemte to na sebe, vám není zima tady venku a trošku taky vypadáte a jdeme dovnitř, jdeme se podívat. A borci, hned první informace pro vás. Na týdle seděl Neymar, tak abyste to věděli. Jdeme dál, ukážu vám náš rajon. Říká se tomu špinavá kabina. Seděli tady borci jako Štěpán Vachoušek. Tady se udávají ty pokyny, taky ty koneční těm zápasům a ty taktický porady. Tady je náš kopačkový hráj, tady má vlastně každý hráč, takže mi spoluhráč tady má jeden fol. No jeden, já mám čtyři, ale další nebudu říkat. Další věc, co bych vám chtěl ukázat, tak je tady naše rehábka, kde vlastně po zápase, tady sprchy vás vlastně nezajímají, že jo, ale tady určitě po každém zápase, tréninku, probíhají rehabilitační procedury, jak říkají naši kondiční trenéři a tak, takže tady máme i sauničku, kterou můžeme vyzkoušet. A tady máme vlastně asi naši nejoblíbenější část rehábky, teplou výřivku, kde některý blázni tady s rozebijem skáčou a tady trávíme jakoby dost času po zápase, kdy rozebíráme zápasy. Tak další, opět vás tady vítám v naší říkáme tomu čistá kabina. Kdo hodí nejmín, tak platí pivo dneska večer, jo? Tak zajdeme. Samozřejmě nealkohol. Pro Aleška. Borci, přemístili jsme se sem do naší VIPky a mám pro vás jednu zajímavost. Doufám, že mi to uvěříte, protože to je pravda. Přesně z tohohle hrníčku. Tipněte si, kdo z něho byl. Sám Jose Mourinho. Ne. Je to tak. Jose. Přímo z tohohle našeho českého teplického cibuláče. Tak já se tě zeptám, teda, jestli se ti hraje na pozici krajního obránce dobře nebo zhrádače v útoku? Tak už je to doba, co to hraju na tom obránci a tak nějak jsem si s tím už žil a samozřejmě v tréninku mi to táhne dopředu, to nebudu říkat, že ne, ale myslím si, že jsem se teď v téhle pozici našel a určitě bych to už do budoucna nechtěl měnit. Nejlepší nakonec, vítám vás tady u nás v Síni slávy, kde je plno krásných trofejí a pohárů, který prostě tenhle klub získal a myslím si, že tahle místnost musí na každýho nějakým způsobem dýchnout, takže se tady hezky rozvíkněte. Tomáši, já tím zkrát děkuji za pobyt. Byla to pravda. Není za co. Taky. Díky moc. Není za co. Já děkuju vám, že jste přišli a snad se vám to tady se mnou líbilo. A vlastně teď už nám nezbývá nic jiného, než přihrát tenhle zážitek zase o stadion dál.